Dobrý den, Báro, ráda vás poznávám. Já vás taky, dobrý den. Jak se máte? Dobře. Nice to meet you, Božena. Nice to meet you too, Bohumil. How are you? I'm fine, thanks. Okay. Normální lidi, jo? Nice to meet you, Božena. Ne, to máme blbě tu ruku. Můžeme se takhle chytnout. Nice to meet you, Božena. Nice to meet you too. Nemáš nic, Bohumil. Nice to meet you, Bohumil. Tak znovu, počkej. Já to potom nějak sestříhám. Ne, já si to sestříhám. Tak. A drž mě tam, ale. Au. To ještě. Čím ty tam nejseš? Sem. Ty máš tu ruku.